Čauky. Tak, tohle je vlastně úplně oficiálně můj první taste test, co dělám sama, což je škoda, protože vždycky jsem ho dělala se Segrou a to bylo mnohem lepší. Ale Segra mi řekla, ať udělám nějaký taste test, tak jsem si nakoupila fakt strašně sladkostí. Nevím, kdy to sním, asi při tom taste testu, ale jako vidíte, tak si od všeho dám jenom kousek, takže... Ale já tady mám spousta sladkostí, jak anglických, tak amerických, nebo anglických, britských a i čínských, takže vyndám jenom ty britský. Tak tohle jsou všechno sladkosti, které teď budu zkoušet. Tak jo, takže co ochutnám první? Tak, třeba tady tohle, jmenuje se to Karamak, asi, já nevím, určitě to budu blbě vyslovovat. Ježišmarja, to hned padá do klína. To je hodně dobrý. A mně určitě bude všechno chutnat, to bude nuda, ne? Cítím tam karamel. Což není asi moc překvapivý, když se to jmenuje Karamak. Ale je to fakt dobrý, chutná mi to, není to ani moc sladký, jak jsem čekala. Teď jdu zkusit fudge, což je nějaká typická sladkost v Británii. A Segra říká, že ji mám moc ráda, tak jsem zvědavá. Pokud to vůbec rozbalím. Já mám tak 2 hoďky před večeří, takže se nesmím moc předspat, ale stejně jsem na to měla hroznou chuť. Je dobrý. Vevnitř je nějaká náplň. Připomíná mi to trochu Marsku nebo Snickersku. A má to takhle vevnitř náplň. Tak si kousnu. A ještě 5krát. Teď si dám nějaký žele, protože jsem teď měla za sebou 2 čokošky. Já jsem si chytře přinesla nůžky. A má to takového roztomilého hráčka na obalu. Jo. Já nevím, jestli to bude vidět, ale tohle to je malá želvička. Teď už jsem jí snědla. A má to různé barvičky, což je fakt... Já jsem fakt nemožná, mě se tady všechno rozsypalo. Hráček. Mňam. No, co půjdu teď? Potom jsem si koupila v obchodě ještě tenhle sáček, kde je spousta druhů nějakých malých čokoládiček. Vidím, že je tady nějaký karamel, je tady taky ten fudge, dairy milk, eclairs. Vypadá to nějak takhle. Jmenuje se to Heroes. Hlavně, že je tady otevírání takovýhle, ale potom už to otevřít nejde. Ach jo. Kašlu na to. To je hezký. Tak co zkusím? Tak zkusím třeba to Twirl. Ježišmarja. Se mi to v tom letadle trochu rozbilo. To je dobrý. To si myslím, že bude chutnat podobně jako tato cukrovinka, což se jmenuje Flake a mělo by to být celý z čokolády, jakože, no, o tom mluvím, no. Teď jsem tady rozdělila asi tak půlku té čokolády na stůl, takže už se těším, až to tady budu uklízet. Ale je to fakt moc dobrý. Doporučuju. Jmenuje se to Twirl. A museli byste si zaletět do Británie, protože nevím, jestli to tady prodávají. Asi ne. Ano. Děláš taste test? Jo, dělám. Ale nevadí. Můžu? Ne. Omlouvám se, přišla mamka.
Ptá se mě na to, kde jsem skončila, respektive kde jsem usla u Hvězdných válek, protože jsme se koukali včera u večeře na telku. Tak teď si dám karamel. Ježišmarja. A mám fakt dement. Nejdřív tady rozpráším čokoládu. Teď si na sebe na černý šaty málem vyleju karamel. Já jsem nečekala, že to bude tekutý. Podívejte. Ale je to dobrý. Ale nechutná mi to tolik jako ta karamelová čokoška. Ta byla lepší. Karamel zklamal. Já nejsem vůbec zvyklá jíst tolik čokolády najednou, tak snad mi to nebude blbě. Teď mi někdo píše na Facebooku, kdo pak to asi bude. Teď si dám Twisted. To je úžasný název. Já jdu vypnout Facebook. A už jsem tady zpět. Tak. Co jsem to rozdělala? Twisted. Vypadá to fakt tak jako takový twistík malý čokoládový. To je zvláštní. Mně je trochu líto, že všechny tyhle ty sladkosti vypadají dost dobře na to, abych jako něco mohla skritizovat, nebo aby mi něco nějak nechutnalo. Protože mi tohle zatím všechno docela chutná. Tohle, ještě mi se hrozně chlepé ruka. Je v tom taková bílá náplň. No tak abych byla kritická, tak tohle to mi úplně nechutná. Ale jinak všechno. Potom je tady Vispa. Já jsem si měla přinést vodu nebo něco takového. Mám čokoládovou náplň. A připomíná mi to, jestli znáte takový ty bonbony Aero. Tak to chutná jak Aero. A jsem to celý. A mám blbě. Nebo hrozně blbě. Pak tu mám ten velký pytel. Twizzlers. A mám na to chuť celou dobu, co jsem v Edinburghu, protože jsem si to koupila úplně někdy na začátku. A jsou to zřejmě takový jako něco na způsob pendreku. Je to hodně barevný. Ale je tam melon a na ten jsem fakt zvědavá. To je asi tady tohle červe. OK. Tak. Na to, že mám takhle velký balík, tak to asi budu muset někomu dát, protože to mi moc nechutná. Vždyť to chutná jak pro pejsky, ne? A hrozně se to lepí na zuby. Jo, a aspoň mám něco co skritizovat, ale je to takový, já nevím. Mám pocit, že to budu muset celý večer ještě dávat pryč ze zubu. Ne. Potom tady mám tu sladkost. Dairy Milk. Teď jsem měla divný přízvuk, ale to je tím, jak mám ještě ten pendrek na zubech. No, já to fakt nemůžu dát ze zubu. Mně už tady začíná zpívat Andulka, tak kdybyste se divili, co tady piští. To je můj ptáček. Čokoška. Normální čokoška mléčná. Dobrá. Co tady máme dál? To jsem dostala od Cedric na rozkám. Jedna z věcí, co jsem dostala. A je to, znáte takový ty ovocný kůže, tak se tomu říká, aspoň jsem to tak slyšela. A jsem to jednou měla a hrozně mi to chutnalo, ale stejně si to dám znovu, abyste to viděli v tom videu. A vypadá to jako takový šneček. Nebo dost divnej šneček, ale přirovnala jsem to ke šnečkovi, protože mě nic jiného nenapadlo. Ale je to fakt dobrý. A
Není to čokoláda, což je dobře. To mi fakt chutná. A pozor, když si to koupíte, tak k tomu obdržíte takovouhle hezkou kartičku. Třeba se tam něco naučíte. Co tu mám dál? Já tady toho mám ještě hrozně moc. Kde to je? Jo, mě to spadlo na zem. Tohle jsem taky zkoušela. Ha! Tohle jsem neskoušela. Jmenuje se to Eclairs. Ne, to je karamelka. Já mám hrozně ráda karamel poslední dobou, ale nechutná mi jako celý bonbon, když je z karamelu, protože mě strašně, já mám problémy se zubama, což není moc dobrý, když tady mám asi 1000 cukrovinek, ale mě se to strašně lepí na zuby, ale miluji. Hej, sorry, ale to zdávám už teď, protože to bych tady celá hodinu a tady vás to video už jako nebavilo. Bar, milk and crunchy. Je tam taková hezká kravička. Teda mé, pípu. A je to bílá čokoláda. Já mám hrozně ráda bílé čokolády, protože to vůbec... Ježiš, podívejte. To je fakt roztomilý. Ona je ta malá kravička. Já bílé čokolády si vůbec nekupuju. A když je mám, tak vždycky jich sním jako strašně málo, ale chutnají mi. To je fakt crunchy. Já bych to neměla přehánět. Co teď? Dám teď asi ten flake. Jmenuje se to flake. Má to žlutý obal. Ježiši, jo, to je fakt ono. Já jsem totiž, jak jsme byli u moře, tak jsem si objednala horkou čokoládu. A u toho byla taková jako čokoška, taková, no prostě vypadalo to takhle. Přesně takhle. A strašně mi to chutnalo. Chtěla jsem si to koupit, jak se hra říká, že by to mohlo být tohle. A je to ono. Takže děkuju. Je to hrozně dobrý, ale hrozně sladký, ale hrozně dobrý. Takže dobrý. Nebude blbě fakt. Teď mám tady tyhle ty special bonbony, který mají tvar britských věcí, jako je budka, autíčko britský a potom šálek s čem? To je fakt roztomilý hrozně a jmenuje se to Bertie's. Dva takhle. Já jsem to strašně musela mít. Bych se asi zbláznila, kdyby se to video nenahrávalo, protože já bych to asi znovu fakt jíst nechtěla, jakože ještě jednou. Ježiš, ono je to úplně měkoučký. Autíčko. Mňam. Ty jsou mnohem lepší třeba než ty ráčci. Promiňte ráčci. A už to mám, pokud se nepletu, jenom 2 věci, což je tady, jmenuje se to Turkish Delight. A ségra mi to koupila v obchodě poslední den, co jsme byli v Edinburghu, protože říká, že to musím ochutnat, že to je hrozně divný. Že Turkish Delight. A ono je to strašně měkký, já si vůbec nedokážu představit, jako jak to vypadá vevnitř toho obalu. Ježišmarja, nám se tady něco valí. Nějaký želé v čokoládě? Já fakt, že jo? Já jsem to uhodla. Ne. No, fakt nechuťačka. Nemám čokoládu ve vlasech? Ne. To jen s tím doufám. Zvláštní. Fakt zvláštní. Vypadá to nějak takhle. Jo, želé. Mě to trochu připomíná, jak si vždycky dáváme na stromeček želé v čokoládě, tak je to jako takový horší želé v čokoládě na vašem stromečku, ale není to špatný. Ale já to opravdu mít nemůžu. Takže já se s váma budu tady s tím balíčkem. Jo, vypadá to takhle. Jsou to prostě, jak jsou Pim's Choco Magic, něco na ten způsob. Tak to jsou tady tyhle ty Jaffa Cakes. Je to z Marks & Spenceru, který je úplně úžasný. Úžasný. Jaffa Cakes.
A pozor, je to s mangem a s hořkou čokoládou. Můžete mi říct, kdo vymyslel lepší kombinaci chutí. No, hodně dobrý, fakt. Teď určitě zjistím, že tady mám ještě 10 dalších věcí. Hodně dobrý. Tak jo. Oli! Dost toho. Takže já doufám, že se vám video aspoň trochu líbilo. A že to uvidí třeba víc lidí než 3. Ale mě to stejně bavilo jen tak si dát jídlo, i když mi to fakt možná bude blbě. Ale jak bych to shrnula? Britské cukromínky jsou moc dobrý. Jako chutnalo mi asi skoro všechno, kromě těch Twizzlers. A nejvíc mě asi chutnalo samozřejmě tohle. Ta karamelová čokoška, kterou jsem měla jako první. A potom samozřejmě flake. Mňam. A ještě tohle. A tím už bych měla končit, protože jinak bych tady ukázala všechno, což by bylo blbý. Takže jo, já moc děkuji, že jste se koukali na tohle video. A doufám, že Kačí, budeš ráda, že jsem tohle video udělala, že je před večeří a bolí mě teď z toho, nevím, bude mě bolet z toho břicho. Takže, tak jo, tak já moc děkuji, že jste se na tohleto video podívali, tohleto už jsem říkala, takže ahoj. Čau. Budu dělat ještě asi americký taste test, takže jo, tak čau.